Jsme u Lenova a to, na co teď koukáme, je nová řada notebooků Flex. Budou se nabízet ve třech velikostech, v 15, ve 14 a také v nejmenší 11-palcové verzi. Jedná se tedy o řadu Flex 3. Nejmenší 11-palcová verze nabídne pouze HD displej, ani za příplatek nebude rozlišení vyšší. Nicméně zase ta cena by tím pádem měla zůstat na příznivé hodnotě. Klávesnice působí dobrým dojmem i kompletní zpracování toho notebooku. Když se podíváme na strany, máme tady dvě USBčka HDMI, takže prostě je to takový klasický notebook, dobře přenosný a který můžete využít v každodenním činnostem. I na druhé straně USBčko a slot na karty a prostě takový univerzální notebook. Oproti Flexům minulé generace umí tato tohle. Zkrátka se dá ten displej překlopit zcela, tedy jak to je u řady Yoga. To minulé Flexy neuměly, ty se zasekly zhruba na této poloze a fungovali pak takhle v té poloze stojánku, což samozřejmě umí tento Flex také, ale v případě potřeby ho můžete sklopit takhle úplně. Stejně překlopit můžete i ty větší verze, nezáleží na velikosti, ale ta funkcionalita displeje je všude stejná. 14-palcová verze, o trošku větší, nicméně třeba na klávesnici se ještě nevešel numerický blok, ten najdeme až u verze 15,6 palců. Ty větší displeje si můžete za příplatek dopřát i ve Full HD rozlišení, no a jinak jsou to docela kvalitní dotykové IPSka.